Lhal bych sám sobě a hrál bych především divadlo, kdybych tu na ostrově zůstal. Není to nic, o čem bych chtěl přemýšlet, nebo na co bych se potřeboval vyspat. Tohle je něco, co se stalo v průběhu času. Chtěl bych, prosím, opustit ostrov. Jenom vlastně jen chci říct s Bohem klukům. Nechci z toho dělat velkou věc. Nechci dělat obří scénu. Idne, seš frajer. Jo, půjdu pryč, kámo. Ty jdeš? Jo, seš... Nechci z toho dělat velkou věc, jenom řeknu s Bohem klukům v ložnici. Nechci mít nic, ale ne holkám, jenom jim to pověste. Je to možný? Seš v pohodě, kámo? Jo, v klidu, jasňačka. Nech si to pro sebe. Já počkám a vysvětlím to. Vysvětlím jim to. Měj se, kámo. Celý pořad exkluzivně na Vojo.